Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, ai, delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein? Acesse terrasertaneja.net. Um sábado na balada, a galera começou a dançar. Opět jsme o to nedostali, tak jsme si museli jít na pizzu. Já si ho dám, ještě ho vyberu, protože oni to tam... Tak řekni, že to chceš bez Hrozná oběť. Kolikátko, 8. no, česnek. Você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, tema. Levá noha žlutská. Kdo to je? Tak dělej. Pravá ruka zelená. Primero no machaca Samuelo, y el Mais linda. Tomei coragem e comecei a falar. Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein? Eu quero ouvir só vocês agora. Nossa. Ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein? Que delícia, hein? Ai, se eu te pego. Děcka. Takže jdeme na večeři. Zrovna. Ano, tak samozřejmě. Tak tady Anetka, Martin a já. Jsem anonym. A ten komentář tam si pak asi nebude. Možná jo. Ideálně nejde slyšet zvuk pančelko, tak se nemusíte snažit. Nejde. Jo, jde. Jde. Máte si z toho chce pak ale sestříhat. Jo. No, tak tam asi nepůjde. Ale to je jedno, tak si můžeme pak jít takhle mrknout. Takže procházíme Palmovkou. Musíme si hlavně někdo udělat spolu. Krásná ta ulice, že? Já už se nikde ne... Ty krása, to někam Protože napálí. není žádný strom, že? Ale prostě nejvíc se mi líbilo, jak řekni, že tam. Jo, Počkej, ještě jednou pozná na mě. Aquí. Ty krása. No to je nádhera. Tak to nevypiju. Ta kytka ne. Si děláte srandu. Děcka, tak na co? Čeko, čeko. Na Čeko! Čeko! To nečeká. Paráda. Så länge den går så. Då kan den gå i någon plats. Nej, det är nog rätt nog att stanna andra på längre. Some nights I stay up, cashing in my bad luck. Some nights I call it a draw. Some nights I wish that my lips could build a castle.
soul. Some nights I wish they just fall off, but I still wake up, I still see your ghost. Oh Lord, I'm still not sure what I stand for. Oh, what do I stand for? What do I stand for? Most nights I don't know anymore. That's alright. I found a martyr in my bed tonight. Stops my bones from wandering just who I am, who I am, who I am. Oh, who am I? Já to nechápu. Protože mě Monička každý večer kopala dozad, když jsme spolu spali, taky tam napíše. Neříkej to. Já si nebudu ťukat s vodou jako a se sprajtem. Dosáhneš čámoli. Jak moc jsi skloní? Fajn.